Čau, jsem Syneček z kanálu Gamekeeperste a vás tu vítám opět u našeho gameplaye na hru Euro Truck Simulator 2. Plus. Je tady se mnou Mikey to. A dneska jsme tu ve hře Euro Truck Simulator 2. Jak jsem už říkal, všichni jste si určitě mysleli, že jsem skončil, ale já jsem co, Liborku? Odpočíval. Já jsem byl zničený, klasicky. No. Tak, jedeme z ruského města Luga do norského města Nomskogen. Já jsem taky odpočíval. Já jsem vůbec neodpočíval, já jsem hrozně moc pracoval a když jsem vždycky přijel domů, tak jsem měl místo streamování nebo točení gameplayu chuť se zabít. No... Je to tak. Liborku, jak se ti líbí v Rusku? Je to tady pěkný, bezpečný? Volby teďka měli, no. Teďka měli volby. A kdo vyhrál? Já si myslím, že by ten Putin má velice malou šanci na vítězství. Navalny, ne? No, Navalny. No a... No celkově je to tady jako hodně bezpečný, pěkný, civilizovaný takový. No, co ještě? No, jo. Nikde to tady nevybuchuje. No to tak nejsme na Ukrajině taky, blázinku. Tady seš v Rusku. Aha. A co ty drony, tady, co sem občas lítají? Tady na tom kruháči ty cigarety, to je jak ty, co byly u RCOčka v Olomouci na tom kruháči. Cigarety, no. Musíme se pak ještě předtím, než vjedeme do té prohnilé Evropské unie, zastavit na benzínce, aby jsme natankovali levné palivo bez biosložky. Vidíš, jak se tady mají dobře. Biosložku nemají, mají to levný. Taky tu demokraciu nemajou. Takže neřeší problémy s nestabilní politikou. Jakou demokracii? To je, taky nemáme, kapitalismus. No. Havlův bordel. A jak se jinak máte, kamarádi? Napište mi to do komentářů. Dneska to je netradičně to denní video. Napište mi, jestli máte radši videa, nebo máte radši streamy. Já jsem dneska chtěl streamovat, Liberec chtěl, aby jsem to natočil jako video. Protože je to hater. Já mám radši ty videa, no. Mně je to takový příjemnější. No ne, já jakož ten tvůrce... Interakce, ale... Já miluju tu interakci a ty donáty. Takže pokud máte rádi videa, dejte donate pod toto video. A pokud máte rádi streamy, tak dejte taky donate pod toto video a napište mi to k tomu. Tak no, nějak bych to zhrnul. Ono to vyjde na stejno, teď ten donate ti můžou prostě poslat i takhle. Jo, nebo jestli mi chcete poslat jako... přímo donate, abych z toho měl jako nejvíc peněz, tak mi řekněte, já vám pošlu číslo účtu. No, další věci je ta... Je, pozor. Jo. Že ty to vůbec neděláš pro peníze. No to... No to nejde dělat pro peníze, když už z toho ty peníze nejsou. No právě. Na to přece chodíš do práce a daníš ty peníze. To je velká pravda. Ne, to je stejný jako třeba Flygun.cz do roku 2015. On vůbec nevydělává. No, toho šlechtí. On je takový jako slušný člověk. On je z Ostravy, no. Z vesnice u Ostravy, já vždycky zapomenu, jak se to jmenuje. Melda. Melichar, no. Oravec. To je jméno, že? S Barčou chodí. Dočkalovou. Ne. Kadlecovou. Jo. To od Vláďu, Kadlece? No, jsme taková jako stará parta, no. Jo. Od Vláďu. Jo. Tak co do opita? No, byl jsem v Kopřivnici teďka jeden den se podívat. Tam je muzeum vozu Tatra. A bydlí tam můj bývalý submisivní subík,
Jiří Dobita. A byl jsem ho navštívit, nebo ne navštívit, byl jsem se podívat, jak se mu daří, bohužel nebyl doma. Ale scénik byl u dobu. Ale nebyl to jeho scénik, jsem se potom podíval a on ho má červenýho. A má tam v něm plíšáky. Přijdou ti takový, dobře. Jsou takový rovný ty silnice v tom Rusku. Z dobrýho asfaltu a ten povrch je prostě takovej rovnej. Je to hezký právě. Já vůbec nevím, co furt všichni mají. Tady je ten zákaz předjíždění a zatáčka za ním, takže teďka mě čeká výplesk. Co s tím furt máš? Já ho můžu vzít zprava. Ne. To je dálnice, pozor, je tam most, pozor, jo. Je tam most. Jo. Jo, to je ruská dálnice takzvaná. Co tady máme? Odbočku na nějaký ruský pičoviny. No, napište nám do komentářů, jak se máte. A napište nám do komentářů, kdo vyhraje speciální vojenskou operaci na území Ukrajiny. To je docela zajímavý téma. To je snad jasný. Můžeme říct o tom, jak jsme se byli podílat na začátku speciální vojenské operace. Že víš co, my jsme tady teďka v Rusku, tak nemůžeme říkat to slovo na V. Jak jsme se byli podívat na začátku speciální vojenské operace, na ten příliv těch uprchlíků. Veselé houby přemýšlel. Přesně tak. Žurek. A to jsme říkali, ty veselý houby. Ale a myslím, že na streamu to bylo. A no. Jak ty říkáš, tak lidé se na ty streamy zpětně nedívají. No právě. Takže bylo to tak, že začala válka. Teď sem přilítne FSB, vole, a vykleští mě. Ne, já jsem samozřejmě v bezpečí Evropské unie a Liberec taky. Ťuknul do mě. Bylo to tak, že začala speciální vojenská operace na území Ukrajiny a potom jsme z toho byli jako všichni tak jako trochu vyplesklí. No a já jsem jako teoreticky si říkal, že bych tam jako jel pomáhat. No potom jsem měl narozeniny a tak nějak se to jako spojilo s tím, že potom Liberec jel k nám do Polska na noc. A řekli jsme si, že druhý den se tam pojedeme podívat a kdyby bylo potřeba, tak s něčím třeba pomůžeme. No a druhý den jsme tedy vyrazili, natankovali jsme LPG. No a během tankování LPG, ne, během tankování LPG nic, k ničemu nedošlo. Pak jsme prostě dojeli do Ruska, k té hranici a všude tam bylo hrozně moc lidí. Tak jsme šli na oběd. Jo, a bylo tam všude tolik lidí a byla tam ještě skvěle organizovaná pomoc. To je důležitý zdůraznit. No a pak jsme šli na oběd. A ty jsi tam dal, oba dva jsme si tam dali žurek, to je taková polská polévka. Výborná, mimochodem. Výborná. Z toho, z kvásku, že? Chledový. Ano, z kvásku a co ještě tam je? Tady pojď na benzínku, natankujeme. Tady je ten Gazprom. Tak jsme si pochutnali na žůrku, objednali jsme si potom vepřový řízek. Ano, řízek. Se šťouchanýma bramborama, si jo, myslím. Co si myslíš o té ceně, mi řekni. Jo. Kolik ty tam máš korun? 15,23. No to je realistické, já mám 65 centů. To tady bylo někdy v 90. letech možná, no. No, ale ty platy Rusům zůstaly, takže to nic. Jdem? Dobře. No a... v tom žurku jsou houby vždycky. No a já jsem potom
Liborovi něco řekl, už nevím, co to bylo. A bylo s tou servírkou, jak... Něco s tou servírkou, ty jsi s ní bavil nějak, nebo... Ne, ty jsi říkal, že zaplatíme, nebo něco takového. No, a ty už to... No. Ona tě nějak odbyla, prostě nějak tě úplně... Neviděla mě. No. Nebyla tam vůbec. No a to byla situace vlastně jako k popukání a... Já jsem dostal asi jako největší záchvat smíchu v životě. Nemohl jsem přestat, což... Zas tak nevadí, ale pokud jste jako v restauraci... Někde jako na hranicích s Ukrajinou, kde... Přichází uprchlíci a... No a tam byli ty lidi, co, čekali na ně, co čekali na ty uprchlíky, že? No. A byli všichni strašně smutní a byla tam taková mročná atmosféra. Jo, a Liberec se tam prostě na plnou hubu smál. No. Bylo to tak. Semafor vypnuli. Dobrý, jedem. Bylo to tak. No teď, kdyby ten Eurotrack byl reálný, tak jsme u hranic s Evropskou uniou a budem vůbec rádi, jestli nás pustí, jo. Vím, že lidi tady třeba čekají občas 2 dny, nebo tak. Však tady byli ti s tou Feliciou ze Slovenska. Jo. Na Sibiř jeli. Magoři. Ale vůbec nechápu, jak je to možný, že je pustili. Mě by určitě nepustili. No jo, tak oni jeli ale ve vhodným autě celkem. Ve Felicii. Však... Pak... To vlastně ten smích proběhl až po tom řízku, ale já to svádím na ty houby v té polívce, že? No, pak jsme se smáli ještě víc. Ten řízek byl taky veselý. Byl. Potom jsme šli, myslím, pěšky k tomu nádraží, nebo jestli jsme dojeli. Tak jsme tam šli pěšky, tam se nedalo zaparkovat, vole. A tam bylo moc lidí, moc. Moc, no, tak jsme se rozhodli, že tam nebudem zavazet a jeli jsme se podívat ne jako na hraniční přechod, na hraniční přechod, který neexistoval, prostě jenom na hranici. Tam stáli policajti a čuměli. Tak jsme jeli podél hranice kousek a pak jsme se vrátili. Pak jsme šli do obchodního centra. Tam si koupil 8 těch kartonů cigaret. Tam jsem si koupil 8 kartonů cigaret, nějaká holka tam prodávala prasárny z masa. To si pamatuješ, ne? Jo. Řekl ty, že a pak jsme si tam, pak jsme si tam šli kupovat módu, vole. No, jo, ty tam máš tu košilobundu, ne? Jo, košilobunda je odtamtud. Já mám pocit, že odtamtud mám taky něco, že jsem si kupoval ten balonák. Plášť jsi tam koupil, no. To výborný HM-ko je, když tak přemýšlu, kdybyste tam někdy byli. No, pak jsme jeli zpátky. A poslouchali jsme rádio RMF Ukrajina. No. Tam ti ještě dojížděli ty houby tedy. Tam dojížděli houby, to je jedna věc. Druhá věc je taková, že v tom rádiu pořád mluvili o těch jako událostech, co se dějou. Hrozných událostech. A občas tam hrála třeba Dua Lipa a takový věci. A pak pustili tu písničku, která Queen. Se jmenuje Queen. Queer. I want to break free. A pak je tam ten, jak to říct, to není refrén, ne? Ten zvukový efekt na konci. Takovej jako riff prostě. No. Jo, ale jako instrumentál, nespívá se do toho, on je takovej, pak se tam začnou vyžívat v tom celkem na tu kytaru. Ty jsi představoval prostě to, co se děje na té Ukrajině společně s tou melodiou a natáčel jsi to a hrozně se smál a já jsem... Jo. No a tak to bylo, no. No. Každopádně už můžeme teda říkat, že je tam válka, protože už jsme v Evropské unii, kamaráde. Si můžeme říkat, co chcem. Se ptal, viděl jsi ten příspěvek od Dana Vávry na Facebooku, jak
On je teďka takovej víc divoký než obvykle a on se ptá umělé inteligence na různé jako nevhodné věci, ale pak se zeptal jako na to, jako jaký poměr trestných činů v Rakousku způsobí uprchlíci prostě z těch zemí, kteří tam chodí, což jsou většinou Arabové, že? A úplně to začalo protestovat a přestalo to s ním komunikovat. Zablokovalo to. Tak jsem to taky vyzkoušel. A normálně tak... ti to odpovědělo, ne? Ne, a normálně mě to odpojilo. No, co? A zeptal jsem se ještě trochu jinak, jako který národnosti jako způsobujou... Nejvíc problémů. Ne, úplně takhle právě ne. Ale dal jsem tam to slovo národnost, jestli procentuálně jsem to nějak chtěl a nezmiňoval jsem žádný Araby, nic takovýho a prostě mě to normálně odpojilo a to byl ten kopilot od Bingu, že? Aha. Mě normálně vyhodil hajzl. Pak jsem se zeptal ještě trochu jinak, tak mi jako napsal, že o těchto tématech se mnou nemůže hovořit, protože on nemůže mít žádný názor. Tak jsem mu jako napsal, že to není názor, ale že je to fakt, který by mi mohl vyhledat. Stejně je to veřejně dostupný fakt určitě. Uh-huh. Taky bych se k němu nějak jako dostal. Kdybych třeba dával ty dotazy německy do nějakého vyhledávače. No a vůbec se mnou o tom nechtěl bavit, smrt. Uh-huh. Hej, jako co já jsem si všiml, tak u mě na kanále, když jako se bavíš o nepohodlných tématech, tak zpeněžení dál normálně funguje. Já jsem úplně jako nedotknutelný takhle. Slovo na N by to asi nezvládlo, ale... Můžeme to vyzkoušet. Já, ne. To bylo může, v těch módech, že? V módech, no. Ale tam byl CJ. Ale můžeme zkusit slovo na C. Byl tam cigán. Já vždycky slyším, že cigáni by chtěli. Co? Aby se jim říkalo cigáni, ne Romové? To záleží jak který, no. Pokud nás sleduje nějaký cigán, víš kolik peněz může mít takový cigán? Já nemám žádný jako, žádný problém s cigánem a pro mě cigán jak černoh lidi jsou lidi, to je však jasný. Já taky vůbec ne, ale prostě chcou, ať se jim říká cigáni. Ani cikán, ani Rom, ale cigán. Já nemám rád to český jako sk, já mám rád to zg, to naše no, z moravský a slovenský a polský. To polský je ještě lepší, že je s tvrdým i. Jo, cigán. Tady doprava je kunda. No a co jsi dneska dělal, Liborku? U mami a u Romana jsme byli, víš? Co říkal Roman? No... Ukrajinci, že ne. Že a co mu dělají? Viděl někdy nějakýho? Ne. Já jsem ale u vás viděl hodně, jakože... A ne, jedni bydlí právě dole v paneláku. Ve vedlejším vchodě a jako dělají dost bordel, no. Jenže pak jako v tom vchodě o třeba 30 bytech a jsou dva v jednom paneláku, takže 60 bytů, tak jsou jedni Ukrajinci, kteří dělají bordel, ale pak tam je třeba dalších 5 českých rodin a ti taky dělají bordel, ale to už přece není problém. Problém je to v tom, že jsou Ukrajinci. Mm. Češi bordel dělat můžou přece, to je jasný. To je neuvěřitelný. Však tomu nevadí. Já až budu mít ten svůj byt, tak tam taky budu dělat bordel. Oni ti tam budou, vole, tam budou bydlet všechny národnosti, já už se na to těším. Hej, já jsem zvědavý, co tam bude bydlet za lidi, protože... To bude, hlavně si myslím, že tak polovina tam bude v pronájmu, takže budou nepřizpůsobiví. No mě, co já jsem si tak jako všiml, tak to tak nebývá právě moc tady v těch nových domech. To já mám jako z Olomouce zkušenost, že většinou... Obráceně, no, ale u vás jsou ti protože tady jsou ty byty jako drahý na prodej. A když si vezmeš tady tuhle tu bezpečnou hypotéku, tak to nesmíš pronajímat.
Takže, to je pravda, no. To takže, u nás to, takže, takže aby to někdo koupil, tak si musí vzít nebezpečnou hypotéku, nebo za hotovo, ale to taky myslím, že moc nikdo nedělá. Hlavně celkově ten nájemní trh tady v Polsku je úplně jiný. No. Je. Audina tam. Je to Audina, jo. Mm. Nový Sobel. Novější. Ne. Napište nám do komentářů, co právě třeba teď pijete. Yeah! Já tady udělám reklamu, protože jsem nadšený. Já jsem si poslední dobou hrozně oblíbil, to je teďka novinka. A kdo už je zletilý a může pít, tak existuje teďka nové pivo. Jmenuje se to Prout a vyrábí ho plzeňský Prazdroj. Respektive nějaká jejich jako přidružená výroba, nějaký pivovar v elektrárně. A strašně dobrý pivo, jako není moc hořký, je takový svěží, chutný, úplně jako ideální pivo, já jsem se v tom hrozně našel. Prodávají ho v Albertu a tam jsem ho jedině viděl a myslím si, že v Globusu bude určitě, ale mývají ho v Albertu, je to ve třetinkových lahvích. Jedno viděli ti krás v Albertu. Ale je fakt výborný, doporučuji zkusit a tak. A tobě, Míšo, taky bych to doporučil, je to moc dobrý. Já nemám fakt rád si... pivo. No, ale to si, já si právě myslím, že toto by ti strašně chutnalo, strašně moc. A chutná to jako pivo? Moc ne, právě. Tak možná. Chutné. Měl jsi někdy tak třeba v roce 2011 sládkovou limonádu? Fuj, vole, to bylo hrozný. No, doufám, že už dobrá... to neexistuje. Ne, ale ona dobrá nebyla, ale takový to dobrý, takovej ten, že to nebylo tak hořký. Já nevím totiž k čemu to přirovnat, je to tak napůl pivo a napůl taková limonáda, no. Možná když bych do toho nalil sirup tak hezky po polsku, takže by se to dalo pít. To by nepomohlo. To už je fakt dobrý teďka, a to má 3,9%, takže ono je to slaboučky. No já potřebuji, aby to mělo hodně procent, to jinak nemá smysl to pít. Já mám rád kožláka, to je taková bomba. Na mě to prostě působí jak taková limonáda z piva, ale jako moc dobrá. A máš rád tmavé pivo? Ne. Moc jako, ne. Jako vůbec ti nejede, nebo? Ale tak vypiju ho, ne, ale... Nebo tohle se jmenuje Baltský Porter. No právě ty portry ještě mají takovou specifickou chuť. Karamelovou, tak, no. No, jako když si dáš černý pivo, jako normálně, tak není špatný, ale dáš si jedno a stačí ti to, že? No minimálně mě. Ale ty máš rád, když je něco baltský. No, ale zrovna ty severský piva úplně mě nechutnají. Ale to je polský, to je Polish Baltic Beer. Právě v práci byla taková akce, tak jsme dostali na ochutnání nějaký severský piva, Ty jsi mi je dal a já jsem je pak někomu taky dal. Jo, to je ono, no, tak oni tam byli znovu, tak já jsem si dovolil to ochutnat. A mimo jedno, který se dalo vypít, tak mě nechutnali, no. Ty tvoje byly, myslím, litevský. Prodávají se v Albertu jedno za 50, myslím. Měl jsi to tam jít vrátit. LGBT kontejner. Ty ses tam nějak zasekl, tam jel vlak? Ne, já jsem tady nějak trochu zpomalil, nevím, co jsem dělal. Já strašně letím. Protože vždycky, jak je to video pak dlouhý, tak oni to lidi nemají moc asi rádi. Tak můžeme udělat dvě, můžeme ho tady zastavit. Protože už stejně natáčíme, jak dlouho? 25 minut cca? 24:16, no. Jsem to uhodl, vole. Démon. No a tak dojedeme na loď a dál budeme pokračovat. Je to tak. V úterý. Takže přátelé, jestli jste si mysleli, že já někdy na YouTube skončím, tak já nikdy neskončím. Já budu už navždycky ten známý YouTuber. Starý dobrý Desmond LPčko. Přesně tak. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr
Odběr musíte dát hned, to musíte, to potřebuju, abyste měli odběr. No. Už tady zajíždím do té lodičky a vidíme se zítra. Budeme ve Švédsku a v Norsku. Tak zatím...